Je asi nejslavnějším nositelem klobouku u nás. Před pár týdny oslavil úctyhodné životní jubileum a jeho energie je nezdolná. Hrál v mnoha filmech, inscenacích i pohádkách. Jeho život ale nebyl vždy zrovna pohádkový. Přesto je optimista, miluje život a lidi. A sám o sobě říká, že je svým povoláním doslova posedlý. Hostem Face to Face je herec, dabér, rétor, kantor a gentleman Jan Přeučil. Honzo, krásný den. Já děkuji René za pozvání. Ten úvod byl takový, že až jsem se orosil, ale přesto mě to velice potěšilo. A nejenom před vámi, ale před všemi diváky, kteří se dívají na tento sympatický dialog, který děláte a je velice oblíbený, svůj klobouk hluboce smekám. No, kolik má Honza přeučil teď už klobouků? No, abych se vám přiznal, je to několik dnů zpátky když jsem dostal 85. A představte si, před několika měsíci jsem dostal krásný, domodra tvarovaný klobou a ten byl 84. A kdo mi ho věnoval, to byl sympatický playboy, vážení přátelé, který sedí tady před námi. Ano, vy jste před pár týdny oslavil úctyhodné 85. Ano, je to tak. Jak se cítí Honza, přeučil jako 85? Skvěle. Ohromně. Víte, mně se nesmírně Rendo líbil výrok, který jsem nedávno zaznamenal, anglické královny, která říká a řídí se prý podle něj celý život. Člověk je tak starý, nakolik se cítí. Mm -hmm. A to se mi velice líbí. A je to tak. Já se cítím na 40, na 50. Je to tak. <laughs> ale je to díky tomu, že mám ohromnou evičku, ohromnou dámu, ohromnou rodinu a, jak už jste říkal v úvodu, dělám profesi, kterou miluji a jsem jí do slova posedlý, to je pravda. No ale když člověk časně ráno vstává, je mu 20, 30, 40, 50 a nechce se mu. Tak Honzo, promiňte, ale v 85 už se tím tuplem nechce. Ale vás znám, že vás, pro vás není problém stát ve 4, v 5 no v 6. Je, je to součást profese, víte? Kdy v půl páté ráno jsem se probudil, maminka mě vzbudila a říkala mi: Honzíku, napíše alespoň trochu čaje, který mi udělal. A já jsem běžel z bránického bytu na stanici Trambaje a o tam teď. Různými, s různými přestupy jsem přijel do ČKD Stalingrad, kde před 6. jsem musel píchnout. V 6.10 byla. Politická desetiminutovka, a tam jsem se učil v ČKD Stalingrad pracovní zálohy, dřevomodelářem. Nádherná profese. Ale já jsem to musel tím učit, protože jsem musel smít vinu svého otce, který byl v procesu Milady Horákové. A tam už byl trošku ten trénink, jo, na tu vaši otázku, že v těch půl pátý člověk, jak si musí se nabudit a nakopnout, promiňte mi ten výraz, a dostat se do té energie. Je fakt, že Říkám velice rád, někdy se mi nechce. A máme s mojí milovanou evičkou takový i krásný termín, že když víme, že nebudeme vstávat a máme třeba trošku dopoledne větší časový prostor, že si den předtím večer řekneme, miláčku, zítra poležíme. A to je krásně. <laughs> Máte nějaký ranní rituál, když vstáváte jako brzo? Co, co no tak já mám to? takový svůj rituál, pochopitelně veškerá hygiena a tak dále. E, I se trošku musím rozmluvit, rozeznít hlasivky, aby ten mluvní aparát se dostal do té aktivity. No a mám pár protahujících cviků a pokud to jde, tak si zatvědčím těch pět tibetanů. Z toho pár cviků, aby pro člověk se nakopnul a dostal se do té příjemné, milé atmosféry a aktivity. Když mluvím s vašimi o generaci dvě, tři mladšími kolegy, tak mm -hmm. jim se nechce, jsou unavení, občas jsou i nepříjemní, <laughs> takový zadebkovaní. Ano, ano. A pak se podívám na vás a říkám si, to není možné. že by se měli od koho učit. Já mám takovou dávnou větu, a vždycky i moji studenti to říkají, herec únovu nezná žijeme svůj život nonstop. Jsme renesanční lidé, jo? A to se mi strašně líbí. A všichni tak jenom pokyvují, říkají, no tak jo, tak dobře. Ale musím si říct, musím vám říct jen jednu, jednu věc, že jsem se dozvěděl, že generace hereckých bardů, když se točily filmy, vždycky byla ráno nesmírně aktivní. A jeden z nich byl mistr hereckého umění, pan Marvan. A ten třeba z auto ho nabíralo v sedm hodin a on už v půl sedmí byl před domem a čekal na auto. Jo, to, to já vím, že někteří takhle kolegové té starší generace takhle byli aktivní. A když jsem poprvé statoval v Donu Juanovi, když jsem byl na domu a podporoval to statování velice můj profesor Radovan Lukavský a byla to inscenace Don Juan, od půl desáté, od deváté, na jevišti, zkouška byla od desíti, už chodil pouš Záhorský, rozmlouval se, připravoval se. mistr Pešek si dával skleničky s vodou do portálu, rozchodil se, rozmlouval se. Tak se, takhle se připravovali. Jo. Taková to byla generace a ti byli pro mě velikým vzorem a měli by být vzorem i pro generace budoucí, protože ten nástroj herecký musí být připraven. To já říkám i svým studentům, když se díváte na orchestr, filharmonii a tak dále a obdivujete ty mistry těch Různých nástrojů, struných, dechových, jakým fantastickým způsobem ten nástroj ovládají. Tak říkám, zatím jsou hodiny, hodiny, hodiny neuvěřitelného cvičení. A taky říkám svým studentům, a řekněte si čas o času, co si dneska pro sebe udělal. Co si dneska udělal pro svůj pro svoje tělíčko, pro svůj vnitřní aparát a pro všechny ty věci s tou hereckou krásnou profesou, profesí souvisí. No ale vy taky o sebe dbáte, Jinak to, když to je možné, chodíte plavat, chodíte s hůlkama. Ano, Uh, jako to chce energii od rána až do večera. Představa, že ještě jdete do rozhlasu, že večer třeba hrajete nebo točíte, mm -hmm. tak herec z únavu nezná, ale občas ji pozná, ne? Ano. No jo, to to víte, ale musí se přinutit. A co vám pomáhá tak jako od, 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 odrovnat tu únavu ne sebe, ale tu únavu? Co vám... Tak je to takový dialog, který máme s Evičkou? Evička řekla, no, hej, Inčku, jdu udělat. Další kroky, už jich mám dneska 2000, ještě musím udělat 1000. A já se říkám, že se nemůžu zahánovit, tak si vemu hůlky. A u nás na Minohradech, když byla koronavirová krize, tak jsem nemohl chodit plavat, trošku jsem se toho bál. A to stále ještě malinko jako tak platí, ale těším se, až to odplyne. Tak jsem chodil španělskou ulicí, Teďka okolo jsem chodil uh, té řecké ambasády, řekl jsem Kaliméra, ať je ta sos, na který mi rád jezdím, a chodil jsem takhle, bylo to strašně fajn. Ale tam zase vedle mladá generace běhali a tak dále, tak to nesmíte nechat, nechat zahádám. Ta kondice je strašně důležitá. Život je pohyb, pohyb je život, tak to je. Já vás obdivuju, že i ve svém, jak říkáte, vrcholném věku, ano, ano. Každý měsíc, nebo každé tři týdny měsíc, sednete na vlak a jedete s přestupem do Bánské mistrice. Mm -hmm. Ano. Tam pak učíte své studenty a zase jedete druhý, třetí den zpátky. Ano. A to je pro čtyřicátníka štreka. No, eh, před 20 lety mě oslovil Joža Adamovič se svojí ženou Božidarou Turzanovou, vynikající herecké slovenské osobnosti, že založili v Báňské Bystrici vysokou hereckou školu při Akademii umění. A že by potřeboval někoho, kdo by jako tam přednášel, odhaloval to tajemství té herecké profese a určitou i osobnost takhle o mě povídal. A my jsme se znali z filmu, a takhle mi to teda sděloval, my jsme se znali z filmu a já jsem říkal, Jožo, jo, že jsme kamarádi, já to zkusím. A nevěděl jsem vůbec, Rendo, kam jedu. Já jsem přijel do Baňské Bystrice, tam na peróně bylo 12 bab a chalánů s harmonikou, a hráli na harmoniku. A zveme vás, pán preučil na ranějky. Hotel Lux. Byli jsme na Raňajkách a pak jsme vešli do té fakulty a Joža říkal, tak Honziku, tady to máš a začni. A měl jsem tam 12 studentů a mě to slovenské herectví vždycky vzrušovalo. Ono je trošičku jiné než to české. Může řada kolegů se mnou nesouhlasit, ale ono má takovou vnitřní dynamiku, takovou zdravou expresi, plasticitu. A mě to velice lákalo a mě ta mladá generace dobíjí, ho, protože člověk o svých problémech, o kterých sám uvažuje, musí je zřetelnou formou sdělit. Tak to bylo velice jako příjemné a zajímavé. No a mám velikou radost, že těch už ročníků je odabsolvováno velké množství a mám vynikající asistenty, kteří to prostě táhnou, ten model herecký v dialogu se mnou. No a před několika lety, když jsem slavil osmdesátku, tak můj asistent Rýša Sanitra, herec ze Zvolena, taky absolvent této fakulty, uspořádal setkání a bylo tam 120 slovenských mladých herců, které prošly mýma rukama a všichni měli klobou. A to mě dojalo. <laughs> Kde se vůbec vzal ten model toho, že Jan přeučil nosí klobouk? Proč? No, bylo to takový, já si vzpomínám na takovou myšlenku, kterou nám říkala, když jsem studoval na obecné škole, bylo to u svatého Godharda v Praze v Bubenči, paní profesorka Zemanová která nás učila zeměpis. A dodneška si pamatuju větu, když se s náma loučila, řekla Přátelé, nezapomeňte, s kloboukem v ruce projdeš celým světem. Dodneška si to pamatuju a je to pravda. No a já jsem tak jako o tom uvažoval a pak jsem jednou viděl nějakou prodejnu klobouků v té době a ten klobouk jsem si koupil a byla to značka Tatra takový široký kraj. A mně se to zalíbilo, no a tím to tak vzniklo, no a prostě jsem si je oblíbil. A i mojí inspirací byl můj tatínek, který miloval klobouky. A maminka za první republiky taky nosila nádherné, krásné klobouky. A dokonce přeučilové, jeden z rodu přeučilů, jedna tetička měla obchod s klobouky věčné ulici. Tam nahoře naproti e, muzeu Legii, tam byl, a nedávno jsem potkal jednu paní a já jsem si to vybavil v myšlenkách, a říkala, pane přeučili, já si vzpomínám, starší letěla dáma, když se svojí maminkou jste chodil do Ječné ulice do prodejny Klobouků a maminka se ho vybírala a tam bylo veliké zrcadlo a vy jste před tím zrcadlem stál hodiny, a děláš se na sebe obličeje. Jo, do dneska to vidím. A já jsem si tak zavzpomínal, říkal jsem si, no jo, je, je to pravda. že já jsem takhle blbnul už od mání a od dětství, ale mě to baví. A jsem takový blázen, i to vám řeknu. My bydlíme na Vinohradech s Evinou v krásném bytě, já tam bydlím přes 50 let. A když jedu výtahem nahoru, do čtvrtého patra, tak já opravdu bada, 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 to! tak Blážný. Už vám to zůstalo. Ale, vůbec... <laughs> ale já si myslím, že člověk v každém věku má být trochu šaškem, bláznem, komikem, kde umět se dělat legraci, umět se usmívat, umět se i svým způsobem jak si e, dostat do takové situace, trošku malinko se i poškádli, tě, je to hrozně důležité. Brát ten život jenom v takové té rychlotempové aktivitě, že tohle zařídit, tohle, brá to i z jiných pohledů. To je hrozně důležitý. Jako. Ten život si užít, nejenom přežít. Že? Ano, no, no. To já říkám i svým studentům. Víte, důležitý je, protože z psychologického hlediska mě tohle zajímalo. Já jsem jeden čas i studoval psychologii, mm -hmm. protože jsme měli ohromného pedagoga, pana profesora Ivana Vyskočila, který do dneška ve svém vrcholném věku přednáší divadlo na fakultě, alternativní divadlo, a on nás učil hereckou psychologii. On to byl můj první šéf divadla na zábradlí. Zajímavá herecká osobnost. A ten nám říkal, pozorujte život. Jdete parkem, a podívejte se na strom, jak je krásný, jaká je ta zeleň, jak vypadají ty listy. A nechte tohle na sebe dopadat. A ono vás to vnitřně jak obohacuje. A i z psychologického hlediska, to je otázka v genech, ale malinko to rozšiřuje vaše charismatické prvky. A to pro hereckou profesi, podle náhozov, mého názoru, je strašně důležité, aby herec měl určité i charisma určitý imič, když přijde na jeviště, aniž by promluvil, ten divák je svým způsobem nějak okouzlen, uchvácen a osloven. A to je ohrom. A měl jsem možnost vidět řadu takovýchto vynikajících herců, nejenom českých a slovenských, ale i zahraniční, hmm. kteří takovéhle charizmy mají a to je fantazie. Že vlastně nemusí nic dělat, stačí, když vejdou a jsou. No jo. Ale pak, když to umocní ještě zajímavým textem, charakterem postavy, tak to je, to je fantazie. No. Když jste zmínil Výtah a vaši cestu Výtahem, ano. tak jste mi svého času vyprávěl příběh svého kolegy pana Beka z Výtahu. Ano, no jo, no, Pepik Bek. <laughs> Hele, s jistou mysl... dámou. Ano, Pepik Bek to byl ohromný chlapík. Já, když jsem ho poprvé viděl, to bylo v památníku národního písemnictví, to mám pocit byli... 60. leta, kdy dělali s Blankou Bohdanovou dialogy ze Shakespeareových her v Národním písemníku, písemnictví a byl jsem úplně unesen. To byl takový večer jenom. Ta energie, která z něj vyzařovala, ta aktivita, ta dynamika, jo, to bylo něco neuvěřitelného. A pak jsem měl tu čest se s ním poznat i jsem s ním točil několik inscenací filmů a byl vždycky k nám, k mladším, ohromně vstřícný. A on rád miloval krásné dámy, to je taková ta krásná historka, že šel nějak jednou po ulici a někde na Smíchově to bylo a potkal Jiřinu Štejmarovou a říkal, Jiřino, co tady děláš? A on říkal, já tady koušíš, se takhle bydlím. No to je výborný. A kde by? no v pátém patře. No a co je že bychom, že bych to by k tobě zašel na kafe a všechno bychom probrali a popovídali si. Rukali, no proč ne, no Pepiku, už jsme se to neviděli, pojďme. A on to byl velice aktivní pán a jeli tím výtahem do pátého patra a během té cesty do toho výstavu dostalo k milostnému opojení. Říkám to džentlmensky. <laughs> Jiřina říkala, tak pojď dál, otevřela dveře, Říkal, Pepíko, pojď dál. A on se zarazil říkal, Jiřino, já dál nebudu. Já bych tě našlapal. <laughs> Ale byl ohromný, protože si vzpomínám, že když tátu pustili z kriminálu po 15 letech, a já jsem dělal jednu inscenaci a schodou okolností, jsem se s ním sešel a on se to dozvěděl a říkal, Honzo, já mám řadu lékařů, já vím, co táta prožil v tom kriminále zoufalým komunistickým. Když budeš cokoliv potřebovat, okamžitě mi řekni, já to zařídím. Jo. On byl ohromný. Ale on pomáhal i mladým kolegům. Jo. On byl velice vstřícný. Já si vzpomínám, že to říkal Viktor Prejs, a možná, jestli se dívá, tak si na to možná i vzpomene, že už chodil s Janičkou Prejzovou a měli možnost dostat nějaký byt. Oni bydleli nějaký garsonce, malý na minorary. To by nějak jsem se dozvěděl dostat větší byt. A šel na ten byťák a tam do toho bolševika byly ty dámy. A on jim říkal, že by chtěl jako větší byt a tak dále. A oni říkali, soudru prajzi, bylo by to možné. Ale máme takovou jednu prozbu a on říkal, jakou? Vy jste divadle, kde je vynikající český herec, pan Josef Beck, a my jsme ho viděli v tom filmu Florence 1330, tam nás okouzlil. Kdyby k nám přišel a zaspíval nám silnice bíla, my bychom vám hned to razítko dali. Tak Viktor šel za tím Pepikem a říkal, Pepiku, byl byste tak laskav, že byste mi pomohl takhle k tomu bytu? A Pepi říkal, Viktore, pro tebe udělám všecko, samozřejmě. A on říkal, má to jeden problém. A on říkal, co? Oni už jsou tam v 6 hodin ráno. On říkal, nevadí, přijedu pro tebe v půl šestý, sedneme do autě, jedeme tam. Opravdu tohle všecko splnil, jeli tam, Otevřel dveře Pepik a říkal, nazdar prcandy, silnice bílá přede mnou, kde to máte, tady Tomášov a máš kvartír, jedeme. <laughs> Takový byl Pepik, on byl ohromný, jako i recesista, měl ohromný smysl pro humor, a byl to fajn, výborný chlap, jako měl se bude. Když jste zmínil uh, svou anabázi s tatínkem, mm -hmm. tak vám bylo 12 let, ano. když si pro tatínka přišlo STB. Mm -hmm. A vy jste byl u toho se svou sestrou? 40, 49. rok, 12 let, ano. ano. No, jaký je. Jak, říjen. Jak, jak na to, já vím, že máte za sebou dokument v knížku, kde to popisujete, ale jaký to je pro vás i po těch mnoha letech eh, pocit, když si na to vzpomenete na to ráno? Víte, Rendo, řekl jste, vyšla knížka, kterou vy jste inicioval Pavel Mesároš. Jí velice, myslím, zajímavým způsobem v těch kapitolách zpracoval. A já si na to čas, čas, tatínka velice čas od času vzpomenu, protože i v té knižce jsou uveřejněny e, dopisy, které nám posílá. A je fakt, že je to několik měsíců zpátky. Jsem Evince ten jeden z těch dopisů ukazoval, když jsme to připravovali do té knížky, Říkal jsem, Evi, podívej, tohle mi tatínek psal. A my jsme si to četli a nám tekly slzy. A nedávno jsem jel z toho Slovenska a vlak zastavil u Mohelnice. Mohelnice a kousek asi 3, 4, 5 kilometrů odtamtad je Mírov, kde táta byl pět let, to byla první věznice po procesu. A teďka jsem si říkal, jak je tohle možné, jak je tohle neuvěřitelné. Tolik let v jedné místnosti, hmm. jako prostě prožít ta silná vůle, ta energie za to, že ty lidi chtěli pouze svobodu, demokracii, informace, cestování, prostě to, co prožíváme. To je neuvěřitelné. a to je pro mě i veliká injekce, prostě, že takovýhle člověk prostě mi dal život a že takhle mě osměroval ohromná Zajímavé je, že po těch 15 letech, přece původně dostal ano. do životí, pak asi 27 let, ano. ale nakonec teda po 15 letech se dostal ven, ano. což sama o sobě bylo strašná doba, tak nezatrpknul, neměl k lidem nenávist a naopak byl podobně pozitivně naladěn. Pokud ano, on, nevím, on byl jakový... velice aktivní, že On furt telefonoval, jo? to on telefonoval, on založil klub Milady Horákový. To vím, on říkal, víš Honzo, já jsem to té Miladě slíbil a my nesmíme na ní zapomenout, protože to si ani lidé neuvědomují, co všecko ona pro lidi se snažila udělat. Založil klub Milady Horákové, bylo i gymnázium v Olomouci Milady Horákové a já jsem říkal, tati, jestli chceš, já tě tam dovezu. Ne, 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 já pojdu sám Blakem. Jo. Prostě takhle byl stále aktivní a tohle jako ohromný, ohromný člověk. Jo. Vy máte ještě sestru Martu? Ano, to je přeúčilka, jak vyšitá, ano. A ona je farářkou círke Československé husicky, uh -huh. což je takový zvláštní, protože e, ona má i syna, který je taky herec, ano. Lukáš Jurek. A má dva syny má, má dva ona má dva víc dětí, ona má čtyři děti. Jo, no, ale mě spíš zajímá ta věc, jaký je váš postoj k víře? K Martě. No, k víře, jako k při. ona je no, duchovní. Eh, podívejte, to je na velké povídání. A to je velice citlivá otázka no. a citlivé téma, protože já jsem se musel jít učit do de Stalingrad. To bylo zaplať pamut, možnost, že jsem musel jít na horníka, to tenkrát byla taková tendence, já jsem horník, kdo je víc. No a Marta chvilinku pracovala jako sekretářka v nějaké kanceláři, myslím, že to byl podnik Technoma, tak jako maminka, ale pak ji přijala církev Husická v Dejvicích, kde studovala, kde poznala i svého muže a tak dále. Je fakt, je fakt že Marta je velmi věřící. Já Uznávám tohle, ale mám trochu ten pohled na to jiný, mám jiné zásady a trošku jiné hodnoty. Ale uznávám samozřejmě tuhle celou záležitost. Je to tak, no. Nacházíte spolu společnou řeč, když se spolu bavíte? Jo, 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 jo. My, to stále, my jsme si to všechno vysvětlili a tak dále. Protože fakt je ten, jako malí děti jsme, tatínek to velice podporoval, jsme chodili do Husova sboru mm -hmm. na takzvané nedělní dopolední školy. A tam jsem vždycky byl rád, když jsem dostal razítko, že jsem tam byl, jo. Čili k té víře nás i vychovával. A máma, jaksi, eh, teda máma má, Marta to v sobě doslova si absolutně zakořenila a tak se, Jako je to její v podstatě život. Žive. A bylo i krásné, teďka já mám trochu problémy s kyčlí, jdu na nějakou takovou jako operaci, budou si něco dělat, aby to bylo všechno pořádku. A mluvil jsem s ní telefonem a ona řekla, no to je fajn, v té příbramě je to příjma, pomodlím se za tebe, aby všechno dobře dopadlo. Je hezký, je. To, je hezký. Je to, tak... to je hezký. Když jste tak bilancoval k těm svým půlkulatým narozeninám, tak první vaše filmová velká zkušenost byl v smrt, byla v Smrt v Sedle. Mm -hmm. Ano, ano, To, byla to byl teklad... odrazový můstek. Ano, že? ano, ano, ano. Tam jste byl takový černovlasý, tmavooký kluk, ale Leoš Mareš dneska. <laughs> ano, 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 ano. Díváte se sám na sebe na své filmy, když vidíte něco bílé? A Jste k sobě kritický. velice zdravě kriticky a říkám si, tohle mohlo být Honza udělaný, jinak tahle jo, Prostě v té zpětné vazbě si to velice jak si takhle zpětně hodnotím. A je zajímavé, že pro mě v tomhle byl vynikající herec i pedagog, který mě učil techniku filmového televizního herectví Karel Häger. Mm -hmm. A ten měl doma osmičku nebo šestnáctku a říkal, že si i promítal filmy, které natočil a v té zpětné analýze si říkal, co jak mělo být, co jak by mělo být do budoucna tak ne, jako lepší. A vzpomínám si, že jsem měl tu čest vedle něj stát v několika filmových rolích a byl to ohromný profesionál. Já se vzpomínám na takovou záležitost krásnou, když jsme točili nějaké pohádky, a to ještě nebyly Kavčí hory, to jsme točili v jednom studiu tady v Praze, na burze, myslím, to bylo. A on hrál krále a já jsem hrál nějakého podaného. A on měl takhle plovou s takovou masku a já jsem hrál vedle něj podaného a byla pauza a on nebyly tenkrát cateringy, za bolševika nic nebylo, to bylo jenom káva, čaj a tak. On vytáhl krabičku, z té krabičky vytáh chleba takhle s máslem a nakrájel ho na vagónky. Jo, jak to dělají maminky pro malé děti, aby to mohly krásně. A já jsem se na něj tak díval a on říkal, to víte, přeučili, šetřím masku. To je ohromná profesionalita, jo. Aby prostě ty bousy a tak dále zůstaly, aby se nemuseli tím mastixem přilepovat. Ohromný pán, jako. A gentleman, a vím, že jsem měl tu možnost i opozorovat, když hrál ohromnou roli smrt obchodního cestujícího v Národním divadle. Já jsem tam statoval v takové malé roličce, jak jsem vždycky na to připravoval, jakým způsobem před tím představením se skoncentroval na tu atmosféru, jak si všechno, a to já dělám do dneška, před představením si musím rozmluvit, musím si zjistit, jaká je akustika, zkontrolovat všechny rekvizity, jinak bych byl nervózní, že to tak nefunguje. To... Takže takový váš rituál v divadle, když přijde no, no, nějaké. Takhle já musím být hodinu a půl před představením, a, abych měl dobrý pocit. Jo. Jo. Já nemůžu přijít na pět minut před začátkem. Řada kolegů to tak bohužel dělá, přijdou sednou si říkám, co je co dneska hrajem, no, to to nejde. <laughs> Ale to je otázka individuálního přístupu. Stalo Ale stalo se vám někdy, že byste někdy prošvihl nějaké představení? Stalo se mi to jednou. Jo v divadle na Zábradlí, kdy bylo několik změn a já jsem nezastihl tu poslední změnu na Fermanu napsanou. A šel jsem domů, to jsem bydlel na Pangráci, ještě tenkrát s tou svojí první ženou Mirkou, to bylo takové to moje první manželství, které říkám na, na zkoušku před Štěpánkou a potom později teďka Evinkou. No a najednou zvoní telefon a říkám, ježiš, A najednou někdo tluče na dveře říká, Honzo, tady Marie Málková, tady Mařena, už by si měl být v divadle, už půl hodiny by si měl hrát, co je s tebou, není ti špatně. Tak tam jsem prošvih jedno představení, to vím. to bylo jenom jednou v životě, ale nebyla to moje vina, byla to v podstatě záležitost jako těch změn, které tam byly zaznamenávány Na tom. Na tom. Fer, na tom Fermanu. No. Jo a pak ještě jednou jsem prošel představení a to bylo zajímavé. My jako s Evičkou hrajeme pro děti, teďka to přebral Zdenek, Rohlíček, senátor, ale stále prostě je to divadlo nejenom pro děti, ale i pro dospělé. Taky se Štěpánkou jsme hráli pro děti a vím, že já jsem to vždycky tak zorganizoval, že třeba když divadlo na Zábradlí mělo, bylo v Ostravě, tak večer se hrálo pro dospělí a my jsme dopoledne hráli pro děti. Všichni ostatní seděli, udělali si volno, ale my jsme toho času věděli, využili a byla i zajímavá za to korunka, to bylo zajímavé. A vím, že s námi hráli i Olda Vlach, vynikající herec, ohromný kamarád, přátelé se jistě vzpomenou na jeho roli Vesničková, Středicková, že tam byl ohromný, ale nejenom tam. No a my jsme dopoledne hráli pro děti a odpoledne jsme, den předtím jsme bude hrát na zábradlí a teďka jsme říkali a sjedeme do divadla na zábradlí, protože večer se hraje v divadle na zábradlí představení jo? a Štěpánka a s kolegy pojedou za námi autem. Tak aby jsme to stihli, podehráli jsme představení a přijeli jsme v jednu hodinu na letiště a říkáme, my tady letíme za půl hodiny uh, letadlem do Prahy. Pánové letadlo neruší, let je zrušen. <hýk> <hýk> Jak to? No, oni uh, přistávají v rozini jednotky letecké, sovětské armády, bratrských vojsk, je tam cvičení, tak se zrušili všechny lety. Já jsem říkal, no ale my máme představit, no to se nedá svítit. Tak my jsme pak zoufale vlakama jeli prostě nějak z té ostrovy do té Prahy. A pochopitelně přijeli jsme o hodinu později, jo? takže to byl jako pěkný průšvih ale bylo nám to prominuto, protože jsme neměli žádný předtím problémy, tak jsme zaplatili jenom takovou lehkou pochutu. Tak to bylo po druhé, kdy jsem takhle ne vinou prostě prošvihl představení. No. Ne, nemáte nějaký, nebo neměl jste v životě nějaký herecký sny, který vás budí ze sna? Nějaký děsivý, že zapomenete že z text? Jo, ty mi vám, jo? abych se vám přiznal dost často. Fakt? Jo, ano. <laughs> Takový noční můry, ale to vy herci máte poměrně často. Jo, takový ty, že vám vypadne text, jako nebo... Nebo zmeškáte představu. Ano, no, no, nebo, že se jede na zájezd a už odjel autobus. Jo, takový jako, jo, to jsou různý, je to, to, to je, tak to někdy bývá, no. Ale to nemám jenom já, to má i Evička někdy. ona vždycky řekne, představ si, Jeníčku, dneska se mi zdálo to a to, to bylo hrozný. <laughs> No jo, tak je to, je to tak, no. Vy jste taky asi jediný český herec, který nafackoval jedné slavné české, dnes už nežijící zpěvačce. Ano. <laughs> Jak to bylo, Honzo? No, to byl film Zločin v šantánu. Jehož scenaristou byl pan Škvorecký, který teďka bude v budoucích dnech na něj vzpomínka, se bude, by se dožil určitého výročí. No a ten Scénář byl velmi zajímavý. Byl to příběh atmosféry v šantánu, a já jsem tam hrál roli takového cirkusáka, který skáká na trampolíně. No a má za ženu dámu, zpěvačku, která taky v tom šantánu hraje, a to byla Eva Pilarová. A ona se tam koukala po nějakých chlapících, a mě to v té roli naštvalo, a přišel jsem k ní a měl se jí dát dvě veliké facky. A Jirka Mense říkal: Honzo, ale to nemůžeš předstírat. Já chci, aby opravdu ta facka byla hrázná, ostrá, aby prostě to ten divák, jak jsi si uvědomil, jaký jsi hajzlíček a jak takhle svoji ženu potrestá, že koketuje s nějakým tím. Tak jsem to odehrál, dal jsem mi to. Pilarce jsem se omluvil, on říká, no, je to role, je to tak. A leta, kdykoliv jsme s Ebou se viděli, nebo jsem věděl, že se budeme, že se setkáme, jsem jí přinesl růži a klek jsem jako omluva za tu facku hereckou. Byli jsme hereční manželé, no. Pamatujete si, kolikrát se to točilo, kolikrát jste jí profackoval? No, asi třikrát, čtyřikrát, to určitě, jo, to určitě. Ustála to bez... Jo, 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 ona byla bezvadná, ona byla bezvadná, to byla ohromná dáma, ohromná zpěvačka. A i když nebyla v podstatě to její parketa, to herectví, to její, její parketa byla pěvecká záležitost, kde byla neskutečná, že to byla hmm. evropského formátu zpěvačka, tak se s tím jaksi vyrovnávala velice dobře, jako Vy máte na svém hereckém kontě opravdu stovky rolí. Mm -hmm. Ale teď letos bude mít premiéru film, ano, který je z cirkusového prostředí, mm -hmm. kde vyhrajete Principála. Ano, Principál Ferdinand. Vím, že si to natáčení, tu atmosféru velmi pochvalujete, stále o tom mluvíte, tak mm. o čem to je? No, to je film, myslím, že diváci se mají opravdu na co těšit. Film z cirkusového prostředí, který ukazuje tu krásu, tu zajímavost toho cirkusového života, ale i na druhé straně tu náročnost. Jo. Je tam řada fantastických jak si čísel. Režisér Artur Kaiser opravdu obdivuji a smekám klobouk, že to finančně dovedl pokrýt. Tam jsou artisti z mimo eh, Česko, evropští jsou tam. A je to příběh prostě, kdy se připravuje cirkusový festival. A teďka všecko, co s tím souvisí. A je tam jedna taková krásná myšlenka, krásné moto, které já v tom jako principál toho cirkusu říkám. Mládí nekoupíš, stáří neprodáš. A podle toho se to celý takhle jaksi odvíjí. A myslím si, že to bude pohodový film, kde jiné lidé uvidí atmosféru toho cirkusového umění i těch lidí, kteří to prodívají z jiného pohledu a že si to, myslím, užijí a prožijí krásné dvě hodiny. Pokud mám zprávy, tak v hrubém sestřihu všichni říkají, hele, je to pěkné, je to zajímavé, myslím si, že i filmoví kritici budou tím osloveni. Vedle vás je tam Hanna Gregorová, Olda Kajzer, Petr Batěk, Radim Fiala, ano. Mirek Šimůnek, Bára Motlová, Ale co vás na tom bavilo nejvíc na tom natáčení? Ta role anebo ta atmosféra? E, obojí, obojí. Ale ta role byla zajímavá. E, Muž e, přišel Artur Kajzer říkal, přeučko, vy by byste měl být bousatý. Ano. Já jsem říkal, no jo, jo. Ale já jsem si říkal, no ale lepitři ty plnovou strle, to já nemám moc rád, jo, protože měl jsem jednu roli v řeku Zorbovi, kde jsem hrál ruského popa a vím, co to je ten mastix, co to obnáší, k tomu se ještě dostanu. A tak jsem si říkal, no pro ten charakter té role, proč ne? A dva měsíce před první, první klapkou jsem se neholil. Já se holím denně. Je hlavu, je <laughs> tohle, a to musí být absolutně. No a Eh, rostlo to, rostlo to, upravovali mi to. Evinka říkala, tobě to sluší, ale když mi dáš pusu, trochu pícháš, ale jinak to sluší. No a tak jsem to v tom hrál a jako pro tu roli herec musí udělat všecko. Jakože. A vzpomínám se jenom k tomu mastixu a k těm bousům, to já mám takovou atmosféru, kdy jsem jeden čas hostoval v divadle na Zábradlí a hráli jsme tam řeka Zorbu. A mě lepili takový plnovou. Neřekl jsem vám to, ne? A ta maskérna v divadle na Zábradlí, v, v, v divadle byla v prvním poschodí té Karlínské ulice a tam byla maskerka Saša a před tím představením hodinu přišla s tím mastixem a takhle mi ho dávala jako na tu tvář. To velice pálí, to všichni kolegové mi potvrdí, to je velmi nepříjemné. A pak vám nasadí ten bouskní a tak dále. A já, abych si to ulevil, tak jsem přitom křičel. A! O, Sašo, vy mi to děláte! Je, Sašo, no to je ono! O, ještě ne! O, u Sašo, už to bude! O. A teďka jsem tohle asi deset minut dělal. A do té šatny vtrhnul tenkrát Láďa županíč, ředitel divadla, a říkal, pro Krista pána, co to tady děláte? A ona říkala, ale připravuju přeučkový tady kýt. No co blblete? Tamhle na chodbě, na ulici, je 50 lidí a říkají si, tam jsou nějaký erotický orgie, v tom nebo co to je? <laughs> tak tohle obnáší bastik. Tak proto pro tuto roli jsem udělal, že jsem se řekl, nebudu si denně nechat dávat bastik a to, naopak jsem se nechal zarůst a bylo to jako fajn. A myslím, že pro tu roli to bylo docela jako zajímavý takový vnější prvek. Vaším oblíbeným číslem je čtyřka. A ano. jste při narozeninách říkal, že tady chcete být nejméně do 104 let. Ano, tak to mám plánu. No tak na co se těšíte do těch 104 let? Co byste rád ještě stihnul? Hele, Rendo, snažím se, a to máme s Evičkou, užívat si každý den, prožívat každou chvíli, neotravovat se, a nenechat se rozčilovat malichernostmi. A umět si užívat tu krásu, jak se říká to, všedního dne a umět si dělat jaksi radosti a umět se slušně chovat, umět být přátelský k lidem, ke kamarádům a opravdu ten život brát plnými doušky. Pochopitelně pečovat i o své tělo, protože Někdy něco zabolíte, logický. A to se mi líbí, já jsem velikým milovníkem citátu. Krásná indická myšlenka, která říká, naše tělo je ohromná loď, která musí přeplout celý oceán, životní oceán. A aby ta loď ho přeplula, tak se o tu loď musíme starat. Tak i o to naše tělíčko se musíme starat. Tak i to je součást toho všeho, prostě, aby člověk byl fajn, příjemný, milý a užíval si toho života. No, tak my vám přejeme, aby se to dařilo. Mm -hmm. Ještě řadu hezkých rolí, protože ty jsou důležité pro herce a hlavně to zdravíčko. Ano. Rendo, já jsem vám chtěl velice moc popovídat, že jste mě pozval do vašeho pořadu a v neposlední řadě musím poděkovat i mé milované Evičce a celé rodině, že si takto rozumíme a že se takto máme. Ať nám to dlouho a dlouho vydrží a vám, přátelé, přeji krásné, úsměvné dny a vašte si každé minuty. Krásný den. Říká náš dnešní host Jan Přeučil. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.